Takže ahoj všichni, moc rád bych vás tady přivítal na našem společném duelu se Standou Peclem. Stando, ahoj. Ahoj. Takže my si to dneska rozdáme o pivo Lobkovic, alebo slavistický pivo Lobkovic. Slavistický pivo Lobkovic o celou bečku. Ale to má nějaký grády. Ne, bečku. Tak o celou bečku, jo. Dáme si to v takový dětský hře. Poznej, může být. Poznej, kdo jsem. Může být. Tak jo, jdeme na to. Takže já jsem Standa Tesla, jo. Já jsem vybral Kovimu Kelišovou, protože ten ví vždycky všechno nejdřív a hlavně nejlíp. Ať se propadnu do západního Německa, kde si kecám velebnosti. Začni, jsi starší, kámo. Já jsem... To neříká. Ne, jsi zkušenější, začni. No. A ty zase dal víc gólů, než já v lize myslím. O jeden. Jsem muž? Ne. Ty vole, tak asi... Jsem muž? Ano. Jsem herec? Ne. I když je to takový těžký, no, tady tohleto, ale myslím si, že asi ne. A můžu furt jako... Jo. Jsi dobrý. Mám velký kozy. Ty vole, těžko říct, takový já asi ne úplně. Tak vole, to asi ne úplně. Takže trojky nemám. Ne. Dobrý. Jsem reálná postava, jako. Seš, no. Jsem sportovec. Jako. Se na tebe někdo dívá, ale asi jo. Vypadá to sportovně. Někdy, ale jo. Z televize jsem. Jsem tam, tě tam můžou zahlídnout, no. To je pravda. Jsem hokejista. Takže já jsem ženská, mám malý prsa, jo. Ženská, malý prsa. V televizi? Hm. Jo. Jsem v televizi, jo. Ty jo, jo. Já si pamatuju vždycky ty s těma přednostma, to jo. Tady to má úplně jiný přednosti. Tady to má úplně jiný přednosti, jo. Úplně jiný přednosti je v televizi. Co? A když už to tuším, tak už to můžu říct, jo. No asi může, ne? Má Instagram? Ne. Ne, to ne, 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 ne. Tak to ne. No dobrý, jo. Jsi nehledy, jo. Takže já nejsem hokejista. Jsem sportovec a nejsem hokejista, jsem fotbalista. Hmm. To nenapsal jsi mě, že? Napsal. Takže vole, jsem vyhrál. Fandím fotbalu? Ne. Nefandím, jo, takže nejsem na nějakých fotbalových utkáních. Ne, jo. Ne, je to úplně jinačí branže, jo. Přesně, tak. To mě furt vylízá, vole, Jílková, ne? Ale... Tak to ne. Tak to není, jo. Takže jsem v politice. Ne, teď. Taky nejsem v politice. Vůbec. Nejsem v politice, ne. Jo. Jsem v televizi, nejsem v politice, jo. Nejsem se sport. Televizi ženská, ty jo. Jsem starší? Mm, dost jako. Dost starší, jo. Mm. Jsem dost starší, jo. Jakože už mám třeba po 50, jo. No to. To sakra. Natočil jsem nějaký film? Hmm. Tři filmy, přesně, abych to úplně upřesnil. Jenom tři filmy si natočil. A dávaj je jako furt dokola zase. Furt si v televizi. V noci, jo. Ne, v noci ne. Furt dokola, tři filmy, furt jo. Dokola, no. Ty, bude se to vysílat po 10. večer, nebo ne? Asi jenom ten poslední díl. Jinak ne. Jenom ten poslední díl, jo. Hmm. Ten už je dost erotický. Je mi 90, vole. To skoro bych řekl, tak jako já to neumím úplně přesně. A on ještě žije, jo? No to taky nevím, jo. Jako to bude žít věčně na tom plátně filmu. Ty vole, má malý prsa, jo? Takový ne malý, tak dost starý, jako. Ty vole, já nevím. Na mobilí v Hošticích. Ne, tohle to není ona. To je to Helena, jo. Ne. Ne, Škopková. Ne, to není Škopková, to druhá. To byla druhá, to nejznámější. Bába, co všechno vykecá, kámo, co všechno ví, tyjo. No. Takže já jsem Kelišová. Jo. Hoši, stačí, tak ne? Tak pocem, tak tohleto. Hezký, kámo, gratuluji k vítězství. Děkuju. Hezký souboj. Pivo zadarmo, kámo.